Ahoj, já jsem Zuzka, jsem v 5. ročníku. Přemýšlím, co bych doporučovala nastávajícím studentům. Určitě nemám nic motivačního, speciálního, nic příliš motivačního, ale doporučila bych si udržovat svoji identitu, nebát se stát za svým názorem a věřit si. Doporučoval bych, aby si studenti uvědomovali svoji silnou stránku a nechali se zmást a tolerovat prostředí. Pro mě osobně to je speciální místo se širokým vztahem, kde i moje vlastní tajný pohyby mají prostor pro svoji vlastní disciplínu. V Ateliéru akademii chodím proto, abych se učil o věcech umělecky přemýšlet. A formuluju si toho věci v mém životě, který dávají smysl. To jsou věci. Jsem jako velice blízkým kontaktu s spolužákama, s pedagogama, kteří jsou velice inspirativní pro mě. Asi fajn člověk, upřímný a taky hravý. Jaký si to takový to. Koncepce vítězí na produkci. Dobrý den, já jsem Tomáš Vaněk a společně s Jiřím Skálou a Jiřím Kovandou vedeme ateliér intermediální tvorby 3 na Pražské AVU. Ti z vás, kteří se k nám chtějí hlásit, zapište se na stránkách AVU ke konzultacím a budeme se těšit, až se s váma potkáme a probereme vše potřebné. Ten ateliér je hodně prostředí péče, kde společně se k sobě nějak jako vztahujeme, hodně sebe kriticky. Je to takový malý ekosystém, založený na vnímání, debatě, ve které se vlastně všichni spolu nějak pokoušíme porozumět něčemu, ale hlavně je to o té nějaké vzájemné ohleduplnosti, která pak vede možnosti idejního soužití. Hlavní rada na přijímačky být sebou a nebát se svých možná i divokých napadů. Určitě se to vyplatí. Já jsem určitě byl zmatený a nějak jsem a určitě ještě budu a je na to prostor a myslím si, že jakýkoliv signál a myšlenka má silnou a dobrou odezvu a je dobré to být. Je to jako platonická láska, snad někdy i silnější než ta opravdová ve své nedosažitelnosti. Jsi konečně ve světě svého pobouznění, kde pracuješ na seberozvoji, přemýšlení o věcech, jejich znění a čas od času se probudíš. A pak celý den jsi šťastný, protože víš, že až půjdeš spát, znovu dostihneš nedosažitelné. Znovu se něco přiučíš, znovu pochybuješ, znovu se zamiluješ. Jsem Jirka Skála a jsem asistentem v ateliéru Intermedia 3. Během 3 až 6 let se pokusíme vás naučit, jak se vyznat v tajemné a docela komplikované krajině současné umění. Pokud uspějete, tak na tom budete mnohem, mnohem lépe než já sám.